Čau to lidi, já jsem z mého dalšího videa a dneska je to ze hry Terraria. Říkal jsem, že s ním možná budu natáčet a no a podařilo se mi to. Musím si stopovat, když jsem začal nahrávat, moment. Tento díl bude asi 15 minutový iba, nebo tak nějak, nevím ještě. Jenom ukázat, přihlásím se k New World, dáme si asi malý a to se bude jmenovat. No tak, smaž se. Natáceny. Akcept. A už se nám to, chtěl jsem říct, už se nám to dělá, a už se nám to generuje. Sorry. Je 9:30. Ano, ráno, ne, večer. A vidíte to asi. Mám přetočené jedno video, takže to vidíte tady. Kliknem. Vidíte to, nevím kdy, asi možná ve středu nebo ve čtvrtek, spíš ten čtvrtek a už hrajeme. Jo, tak. Máme základní nástroje, což je meč, sekera a krumpáč. Tam si naklutáme nějaké to dřevo, handbill, no prostě ten chujus, co nám radí, jak kdyby v craftingu, ať víme, z čeho se to třeba dělá, nebo tak. A já doufám, že mě dobře vidíte a já doufám, že jsou i v dobré verzi, takže mně půjde jedna věc. Já nechtěl. Vezmeme si houbičky, protože houbičky jsou cool. A dneska asi budu chtět se zabydlet. Nevím. A asi se zabydlím hned tady. Dejme tomu. A co bych vám ještě řekl o této hře, je to 2D Minecraft. Já už jsem tuto hru nehrál dost dlouho. A tím dost myslím asi půl roku, nevím. Jede mě to na 12 FPS, nevím co s tím je. Minecraft mě jede na 20, když natáčím někdy. Jo, takže tento zrovna se jmenuje Steve. Já to nemůžu rozbít. To je chujastrom. Dobré. Tento se jmenuje zrovna Steve. Tak to se nám podařilo nám to dobře vygenerovat. Že se jmenuje zrovna Steve, takže to si budu pamatovat z Minecraftu. A možná zítra, no pro vás asi včera, ne. Blbost. Takže zítra vyjde asi plný díl Minecraftu, nebo zítra bude v Terrarii. To ještě nevím. Doufám, že to vidíte vo Full HD. Doufám, že se mi to tak podařilo, jako tam tak chujnout to video. A já si dneska natočím 2 videa. Natáčíme už skoro 3 minuty. No tak, co já furt dělám s tím dřevem? No tak, za chvilku bude noc. Začíná noc. Ne. Kolik máme dřeva? 124, tady je stack 250. Myslím, doufám, asi, jo. Takže co, a je zajímavé, že se tady hlina kope krumpáčem. Já si pár té hliny natěžím a asi budu hrát, nevím, trošku za kameru, aby jsem se něco natěžil. A tato zadní stěna se těží kladivem, které se kraftí už nevím jak. Zeptáme se z guida, no prostě Steva. Oh my god. A uděláme si lepší věci. Mám nějakou tu hlinu na 7, tak. Tady si toto zahážu a postavím si tady asi dneska už v tomhletom díle barák. Proč to zahazovat? Jo, tak to se pokládají bloky. No. Toto by možná stačilo na první baráček, který když tak potom skutáme. Já umím v Terrarii trošku stavět baráky, ale potřebuju na to hodně surek a hodně času, takže už natáčíme 4,5 minuty, zhruba. Nevím, takže už sorry, že kutám furt to dřevo a půjdeme se ještě podívat po světě asi. Akorát potřebuji, aby jsem to vykutal už. No. Takže co se děje v reálném, prostě v normálním životě. 7.
Děje se to, že včera byl Silvestr, takže dneska je 1. Já to mám přetočené, aby jsem... zabiju tě. Aby jsem si když tak dal potom volno, natáčení mě baví. A tak. Zebereme tady jeden dirt block. Tak, a nevím, proč jsem to ničil, když stejnak ještě musím ničit tady tuto. Sorry, králíku, já nechtěl. Za to může on. Ty za to můžeš. On má 250 životů, my máme zatím 100, myslím, limit je 500? Ne. Jo. Asi jo, já nevím. Najdete to v taky, no, prostě v jeskyních a tam je také srdíčko, to vykopete tím hamstrem, ne, co říkám, tím kladivem a potom na to kliknete a máte to. Takže vidím, máme pomalé nástroje. Dneska půjdeme ještě asi do dolu, nevím, ale vykopat by se to mohlo. Tak, já si to nechám přes noc pěkně renderovat, dáme si dřeva. Myslím, že tady jde i sklo. Já nevím. Spíš si to nepamatuju. Docela mě deptá, že nemůžu mít zapnout televizi, protože byste to slyšeli. Protože já když jsem předtím ještě zkoušel něco natáčet a měl jsem zapnout televizu, tak je to prostě víc cool a uhni. A má tě zabilo, králíčku. To by se ti nelíbilo, co? No, to by prozatím mohlo stačit, protože nevím, jestli mi to dřevo vyjde. Stry uděláme. Sekirka je silnější. Sorry. A já jsem zkoušel ještě dřív udělat v Terrarii něco jako XP farmu, ale na... Prostě tady jsou peníze. Já jsem to tady zkoušela udělat nějak. Tak. Ale podařilo se mi to i dokonce. Udělal jsem to prostě tak, že v mushroom biomu jsem udělal prostě taky spát a vodu, kam oni padali a bylo to. Takže teď snažíme se stavět první patro paláce. Vlastně teďka jsem si asi představil v hlavě, jak to bude vypadat. Ale já bych potřeboval toho guida. No prostě toho Steva. Oh my god. Jak se dává inventář. Takže si uděláme tady toto. Tak. 9. Říkám 9. To si lupneme sem. Když půjdeme k tému a zmáčneme toto, tak, už můžete vidět. Uděláme si 2 dveře. Jedny, tady druhé. Dobré, takže 8, tak. Chceš guide jít sem? Chtěl bys? Ne? Tak čau. Jak to, že to tam nejde dát? Nepotřebuje to? Aha. 3 bloky. Minecraft. Tak lep. Jedny dveře. Mě deptá, jak to musím přeskakovat. Tak to uděláme ještě jináč, že to nebudeme přeskakovat a uděláme ještě zadní stěnu a už to bude the end. Takže vykopeme toto. Ničí se to tímto? Ne? A se to ničí kladivem, že? Počkej. Asi jo. Fuck jo. Tak vykopáme ještě toto. Jeden wood, velice užitečný. Uděláme si zadní stěnu z tady tohohle, udělám si toho... Asi stack. Ne. Ještě takto. A normálně takto to vezmete. Takto to tady lep a takto. To je vlastně ta, kdyby zadní stěna a když už budete mít dodělanou, budete tady mít stoleček a myslím stačí jedna židla a tak už tady budete mít toho guida nebo... Takže jsem zpět. A nevím, proč teďka jsem mi to nějak jo, aha, noc. A mně se to totiž vyplo
A proto bych se s vámi už chtěl asi jenom rozloučit a sorry, že mi tam nešlo moc slyšet a já jsem tam viděl, že to se nějak lagovalo, ale já to mám bez lagů teda, normálně, nevím co s tím je, mně to jede úplně nádherně. A zklamal mě program na upravování, takže to musíte mít v takéto blbé kvalitě, jako je to v HDčku, ale máte tam maličký okraj, takže doufám, že vám to moc nevadí. A to už bude vše, takže adios, čauky mňauky.